Takže ahoj, já jsem Píček a dneska vás vítám u dalšího videa, jakož to je na mamky kanále a točíme se Supertuxu, tak se rozhodla, že to mám dobře. Já nebo prostě já jsem se zeptal. Takže, máme vybraný i kády, ale potřebuju tady jenom takhle nastavit, nejdívej se. Pětko, 3, 2, 1, 20. 20. Klikám. Tak, 20. Cheater quick. Ne, já mám nulakou. Tak. Start. 3, 2, 1, start. Mimochodem, já jsem nahoře. A já jsem vzadu. Ne, já jsem tady na trávě. Jako, co je, mě to nejede, co je? Teď jedeš! Ale mě to nezatáčí. Ok, tak jsem tady. Kde seš? Wow. Yeah. Oh yes. Co mi to dobře povedlo? Ty mu tam dáru čeká. Wow. Je. Dobrý, hold on. Dobrý. A úspěšně jdu dál. Jo, super. Tak jo. No je to super, no. Tak říkáš. Je to hen. Já ti dám se vám přitahovat. No ale to je strašný, já vždycky vjedu na ten. No. Na trávu. A? A teď dej z hlubu vrzovat. Jo, dobrý. Jo, dobře, ty. No. Ale to je strašný, když je nás tady hodně. Proč to děláš? To tam dáváš. Ale bylo zajímavý fůry. Video. No, zajímavý video. A se nedá jet vůbec tady. Ale dá, mami. To je strašný. Zatáčka tady zase. To je strašný. Tak já jedu. Proč to bereš tak pozitivně? Pozor! Proč to bereš tak pozitivně? Já vás tady doběhnu. Počkej. No. A ven. Uhněte. Projíždím. Pozor. Zmizte. A ven. No košík nákupní, sakra. Je rychlejší než já. Tak to teda ne. Tak. A jedu. Wow. Velmi opatrně tady. A jedu. Velmi ledně tady projel tu zatáčku, balíček, ok, jdem si tady plácačku na mouchy. Hop, tak, jedu. Dobrý. Pomoc! Ne. Sakra! Velmi opatrně. Wow. Jsem někoho vybombila, ale nevím koho, já nevím, kdo jsi. No já jsem úplně první. Fuj, kolik jdeme kol. Tři, jo. Bože, už to zase je. No ale. Já to prostě neumím. Co? No to i. Tady to i nechce mě. Tak kde je respawn, ne? No oni mě všichni mezi tím předjedou. To je bezva. Hej. Tak a teďkon préco dolů. Tak. No a tak já to prostě neumím. Ale co? No tady to ten... Já tam vždycky skočím a udělám... No tak to tady na té mapě nejde, to jde maximálně... To jde maximálně u té silnice! No, oni furt do mě bouraj. Běžte pryč, i s tou bombou. Jdi pryč. Už? Ježišmarja, já furt lezu nahoru, jděte pryč. Horolezci, no a... horolezci, tak. Nelezte na skálu, když je málo špičatá. No kde jsi, mami, já tě nevidím. Já nevím, kde seš ty, co seš já víc. Já už jsem na té dálnici. Ty jo. No teď mě ještě klepne a zmenší, dobrý, no. Ty jo, tady klepne tady ten. No proč? Ty jo, já chci normálně prostě po silnici.
No, teď jdeš. Za chvíli budeš na silnici. Nestrkej do mě. A to je strašný. Je. Ty ta tráva vždycky úplně tak extrémně zpomalí, to je strašný. Oni. No, to je bezva. To je bezva. Sejrajte jeden. To poslední kolo mi vůbec nejde. No, ještě, že nekoukám na ten tvůj pohled. No. Ne, nepadej. Ty tučňáku. Beru. Tak. Ten druhá. Zatím. No tak. Já se nevím otáčet, tyjo. Ty nevím, kterým tlačítkem mám co dělat. Já to mám na Bčku. No. Bylo jako otočit, viď? To by bylo sice Očko. No tak Bek ne. Jo. Dozadu. A tě na špatný směr. No já vždycky vyjedu z té dráhy, sakra. Ach jo. To se ke mně přiblíží, dostaneš plácačku, už uvidíš. Do. No ne, někdo. Tak to utíkám. No a zrovna mi došla plácačka, měním. To abych přišel, to abych si přichystal oči. Dělej, dělej. Do prasátka! No, bezva. Já vždycky tady vyskočím z té zatáčky. No jo. No je to... Je to možný. Je to možný, pozor míč. Já to stihnu, prostě musím. Oni mě úplně, tady. Ještě mi vezmu tady ty, no to je jasný. Jo, stihl jsem to. Zase ten nákupní košík ten vypal. To už jako dojel, jo? No. No ale jako. Jsi jenom popuchla. Pavou, pozor, spider. Mě vytlačí, zase ten nákupní košík a ben. Teda ale jako, mis? Pavou, pozor, spider. No, teď mi ještě klepne, ne? No, ani jeden mi nenechá! No, za toho předjedu. Ty ani jeden mi nedal. Ten zrychlovač nitro. To je strašné. Tak počekám míč. No, neviditelná zdeď. Jsem jako druhá, jo? Ukáž otočka. No, jsou za mnou, já bojím. Hele, zkus úplně zastavit. Ne, já se bojím. Bys to zvládla. A nechci jako... No vidíš to, nezvládla bys to. Jak jako... Jak jako úplně zastavit? Tak. Ale se ani netrafí, jen taky břídil. To mi zase nedá zatáčet. No! Míč! A máš. Co to je? Máš banán. Mám kliku. Co si děláš? To jsem neviděla. Já vezmu tady tu lehkou, tam i na dvě kola. A schválně vyzkoušíme naše dovednosti, jo? Tady budou i driftovat. Já to ještě neumím. Máš se na co těšit. Teď! Ty všichni ujeli. Kde jste kdo? Ty ono to nejde. Ty když... Tam. Jo. Ne, ty jsi mi sebral balík. Já ne. Ty jo, úplně kou. No právě, já jsem na tebe koukal. A dobře ty. Ale. Ta.
Já nikoho prostě netrefím. Pojď, pojď, pojď. Zjela po dvou. No, já pořád jdu po dvou. To se bude hodit. A já jsem tam vybombila, ale nevím, kde počkej, počkej, ty seš... No ale jako! Ty jsi mě předjela. No, to chytám na to. Jo, teďka už jsem první já. Ty jsi první? Pozor koule. Ježišmarja. Jedu. No tak banán, jako. Vydrž, hned jsem u tebe. Aha, takhle jsem. Přišlo mi, že tam bude. Mnohem dřív. Ty tady někdo si jel do té vody a zase vyjel. Ty tady někdo jezdí po skále. Jo, já jsem u tebe, já jsem ta motorka. Já jsem za tebou. Já jsem ta motorka. Hen hen, když mě předjela. Vnu! Mik mik. To bylo hezký. No tak! Jo! On mě předjel tady ten, no. Tady ten BLCčko. To mi tam nějak zamotalo. No BLCčko tě nepředjelo. To je pod sebou. Protože byl až za mnou, jo, nakonec. No. Že ono to vypadalo, že tam skočilo přede mnou. Tebe předjeli a ty. Jo. Jedno. Ha. Víš, dámy a pánové, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Já se na vás budu čít v dalšího videa nebo streamu a... No, spíš. Proto říkám já, když je to mamký kanál. Já se s váma. Ahoj. Čaute.